Zápas jste sice prohráli, hráli jste velmi co dobře, co byl ten, jak byste sumarizovala to utkání? Asi tak, že jsme makali konečně úplně naplno a bylo to na té hře vidět. Měli jsme dobrou taktickou přípravu, věděli jsme, co chceme hrát a to se tam projevilo a jsem ráda, že ten výsledek je takhle dobrý, i když bylo na to vyhrát nebo minimálně vyrovnat. Myslíš si, že na tomto výsledku můžete postavit jakoby ten ty výkony do budoucna, hlavně na mistrovství světa? Myslím si, že jo, protože naše výkony by měly mít stoupající tendenci, máme hodně soustředění, takže je to určitě pozitivní začátek a příslip do dalšího zápasu. Jak bys popsala svůj gol? Asi tak, že my jsme perfektně se hráli 3-2, myslím, nebo 3-1. Domča to dala hezky na střed a Terka Urbánková mi to hezky prohodila a už jsem se jenom podívala na brankářku a to měnilo. Bylo těžké prostřelit Jonu Mekelu? Pro mě ani ne, já jsem měla rychlost, takže věděla jsem, co chci udělat, koukala jsem na ní, takže pro mě ne, ale jinak je to docela těžké. Brno, obyčejně tady hrajete jenom extraligu, co říkáš na atmosféru? Já doufala jsem, že přijde víc diváků, ale asi, že to je v televizních obrazovkách, tak někdo kouká doma. A jinak fanoušci byli a to bylo super, podpořilo nás to a děkujeme.